Tak cílem tedy té dnešní přednášky téhleté je představit politiku správy výzkumných dat, kterou Univerzita Karlova přijala začátkem tohoto roku. Povíme vám něco o tom, proč to vzniklo, co v tom je, co v tom není, k čemu vám to bude a jakou podporu Univerzita Karlova v téhleté oblasti nabízí. Pokud byste s námi chtěli hledět do datové politiky, do toho textu, tak se můžete tady podívat, naskenovat kód, nebo kolega pošle do chatu odkaz, který si můžete rozkliknout. Je to normálně na stránkách Univerzity Karlovy, takže kdo budete chtít, můžete s námi nahlížet do textu. Tak a úplně ze všeho nejdřív, když se tady bavíme o politice výzkumných dat, tak je potřeba říct si, co to vlastně výzkumná data jsou a o čem se bavíme. My tu definici bereme relativně široce, to znamená, za výzkumná data považujeme veškeré informace nebo údaje, které byly vytvořeny, sbírány, generovány za účelem zjištění či reprodukování vašich výsledků výzkumu. To znamená, pokud máte publikovanou nějakou studii, nějaké závěry výzkumu, tak to, co jste potřebovali k tomu, abyste k těm závěrům, které potom publikujete, došli, tak to jsou ta výzkumná data. Výzkumná data mohou mít tedy různou podobu, mohou být jak digitální, tak nedigitální. Takže to mohou být to takových těch typických tabulek a dokumentů, které si pod tím představíme, ale mohou to být i třeba různé videonahrávky, audio, obrázky, fotografie, nějaké skeny, mohou to být dotazníky, mohou to být nějaké přepisy rozhovorů, ale i třeba laboratorní deníky nebo nějaký software nebo skript, který třeba používáte ke zpracování těch dat. Případně to mohou být tedy třeba nějaké fyzické vzorky a exempláře, ke kterým se samozřejmě zachází trošku jinak než s těmi digitálními. Pokud se bavíme o té správě výzkumných dat, tak je to věc, kterou je potřeba, abyste dělali v průběhu celého toho výzkumného procesu. To znamená od té fáze plánování, přes sběr, zpracování, nějaké analýzy, až tedy k nějaké té fázi po skončení výzkumného projektu, kdy ta data dlouhodobě uchováváte nebo je potenciálně sdílíte třeba s někým dalším. Může se vám stát, že po vás třeba už často časopisy budou chtít sdílet výzkumná data nebo poskytovatelé financí, takže vy pokud dospějete v tom výzkumném procesu do té fáze sdílení a nevěnovali jste se té péči o data v průběhu toho výzkumu, tak s tím budete mít potom strašný práce a strávíte tím několik bezesných nocí, když budete dávat dohromady data do nějakého stavu, abyste je potom mohli sdílet. Usnadňuje vám to psaní článků a jejich revize, protože možná už se vám taky někde stalo, poslali jste článek do recenzního řízení, po roce se vám vrátily zpátky recenze, recenzent číslo 2 řekl, že chce nějaké dodatečné analýzy a tak jste se vrátili zpátky k těm svým datům, našli jste soubor data final a teď horko těžko přemýšlíte, jestli náhodou ještě někde neleží nějaký soubor data final, na kterém jste dělali ty analýzy. Takže pokud to budete mít dobře popsané, budete vědět, kde co máte, jaká data máte, co jste sbírali, kdy jste sbírali, tak si tím ušetříte jako spoustu slz a bezesných nocí. Zároveň tím snížíte rizika nutnosti stažení článků z důvodu třeba nějakého pomíchání dat nebo nějakého jejich špatného označení zase, protože v těch datech budete mít pořádek, budete vědět, kde co máte, budete to mít dobře popsaný. A v případě, že se vyskytnou nějaké pochybnosti o validitě výsledků, tak se můžete o svá data opřít. I v případě, že třeba se ukáže, že tam skutečně k nějaké chybě došlo, že jste se v analýze přehlídli o řádek nebo něco, tak to se může stát, jsme všichni lidi. Ale je to mnohem menší problém, než kdyby tam docházelo pak skutečně k nějakým falzifikacím dat a podobně. Takže pokud ta svoje data máte je popsaná, víte, kde co máte, můžete se o ně opřít. A můžete ukázat, že ty výsledky, které jste reportovali, tak jste reportovali v dobré víře a skutečně tam k žádným nějakým nekalým praktikám nedocházelo. Možná už jste slyšeli také o pojmu replikační krize, což je označení situace, kdy se ukázalo, že mnoho studií není možné zopakovat a snahy dospět ke stejným výsledkům končí neúspěšně. Je to situace, která začalo se to řešit před několika lety v psychologii, ale od té doby už tak nejprve ostatní obory měly takovou tendenci to jako říkat, jo, to je problém psychologie, to nám by se nestalo, ale postupně se začalo ukazovat, že to je problém jako nejenom tedy v té psychologii, ale napříč vědními disciplínami. Samozřejmě to nemusí znamenat, že pokud se nepodaří replikovat studii, že tam jako nutně docházelo k nějakým falzifikacím nebo podobně, jako důvodu, proč studii replikovat nelze, je samozřejmě mnoho. Nicméně ukázalo se, že právě tam k různým problémům i s těmi výzkumnými daty docházelo.
Máme tady i příklady z naší české kotliny relativně nedávné, kde vlastně na Mendelově univerzitě pan téměř rektor právě se také vyskytly pochybnosti o tom, zda v jeho laboratoři nedocházelo k nějakým manipulacím s výzkumnými daty. A jeho to vlastně tehdy stálo místo, kdy nenastoupil na místo rektora. A problém, který třeba já jsem v tom viděla, tak bez ohledu na to, jestli tam k nějakým falzifikacím docházelo nebo ne, ale tam třeba jeden z těch problémů byl, že on právě nebyl schopný ukázat ta podkladová data, že když prostě se tam docházelo k nějakému tomu vyšetřování, tak on nebyl schopný teda říct, jako ano, tohle to jsou ta data, na kterých já jsem provedl ty analýzy a tohle mi z toho vyšlo nebo nevyšlo. Takže to je zase problém toho, že tedy bychom měli mít ta data nějakým způsobem uchovaná tak, abychom se a popsaná tak, abychom se o ně právě mohli opřít a nestaly se nám nějaké takovéhle nepříjemnosti. Snahou by tedy mělo obecně být, aby byl výzkum robustní, replikovatelný, transparentní a různí stakeholdři v tom procesu se k tomu staví různými způsoby, jak tedy tady toho cíle dosáhnout. Na jedné straně máme časopisy, které nechtějí publikovat nesmysly, takže začínají zavádět různé datové politiky, začínají zavádět povinnosti zveřejňovat podkladová data. Můžete se s tím setkat v podobě třeba nějakých data availability statement nebo něčeho podobného. U některých časopisů se z toho můžete vylhat tím, že tam napíšete data available upon request, ale čím dál tím častěji, což právě protože se ukázalo, že na ten request pak vědci často nejsou jako schopní ta data skutečně vyprodukovat, tak velmi často už se stává, že ty časopisy opravdu tam chtějí nějaký odkaz, na který kliknete a k těm datům se dostanete. Další, kdo do toho vstupuje, tak jsou samozřejmě poskytovatelé financí, kteří nechtějí financovat nesmysly, takže ty začínají zavádět povinnost správy výzkumných dat, někteří i jejich zveřejňování. Tato povinnost správy dat se projevuje zejména v tom, že velmi často už v době podávání toho projektu, když tedy píšete tu projektovou žádost, tak tam musíte napsat nějakým způsobem, jak budete pečovat o svá data, co budete sbírat, co s nimi budete dělat. A pokud ten grant dostanete, tak potom většinou budete muset vyplňovat takzvané data management plány, což jsou, řekněme, takové formalizované dokumenty, které právě popisují, jakoby je to nějaká dokumentace těch vašich dat, čímž ten poskytovatel financí jakoby ověřuje, že tedy o ta svá data pečujete. No a samozřejmě se k tomu staví nějakým způsobem i instituce, které potřebují podpořit své vědce v tom, aby tedy se o ta svá data starali a začínají zavádět datové politiky. To je tedy i případ Univerzity Karlovy, kdy Univerzita Karlova tedy od letošního roku má také svou datovou politiku. Pro vaši představu, abyste věděli, jak ten dokument vznikal, tak samozřejmě nejsme první, kteří něco takového dělají, takže jsme se inspirovali funkčními a fungujícími politikami na zahraničních univerzitách. První draft té politiky já jsem předkládala loni v lednu. Prošlo to nejprve skupinami na rektorátě, takže odbor projektové podpory, odbor vědy, právní odbor a podobně. Potom ta politika šla na kolegium rektorky, rozšířené kolegium rektorky a prostřednictvím rozšířeného kolegia jsme potom žádali fakulty o nějakou zpětnou vazbu k tomu dokumentu. Proběhl i kulatý stůl ve spolupráci s Komisí pro vědu Akademického senátu, kde jsme zase obdrželi nějakou zpětnou vazbu k tomu dokumentu. Tu jsme zapracovali a potom na podzim to šlo vlastně znovu tedy na kolegium, rozšířené kolegium a následně ke konci roku na vědeckou radu Univerzity Karlovy a do Akademického senátu. Takže v tuhle chvíli datová politika má tedy formu dokumentu projednaného a schváleného vědeckou radou Univerzity Karlovy a projednaný s kladným stanoviskem Akademickým senátem Univerzity Karlovy. Co se týče tedy nějaké závaznosti a vymahatelnosti toho dokumentu, tak je to zejména, řekněme, nějaký morální závazek v tom, že tedy dva nejdůležitější orgány univerzity řekly, ano, takhle chceme, aby se spravovala data na Univerzitě Karlově. Ale zároveň se nemusíte bát, že by tady po univerzitě začala chodit nějaká datová policie, která by vám koukala pod ruce a kontrolovala, že jako plníte tady ty podmínky a nutila vás klečet na hrachu, pokud to neděláte. Skutečně tedy cílem toho dokumentu je nějakým způsobem
zlepšit obecně úroveň práce s daty na Univerzitě Karlově, nasměrovat výzkumníky na to, co je potřeba řešit, jaká je k tomu podpora. A zároveň z druhé strany také tedy dát univerzitě prostor k tomu, aby právě měla čas zase nějakou tu podporu zlepšit, protože víme, že v téhle chvíli to také není jako ideální a dostačující. V tuhle chvíli se diskutuje o tom, že by na tuto politiku navazovalo nějaké opatření rektorky, které už by potenciálně pak nějaké povinnosti vymahatelné stanovovalo, ale toho v tuhle chvíli jako neexistuje ani draft téhleté věci, je to skutečně jenom myšlenka, že by tedy něco takového na to navazovalo. A pokud se tak stane, tak to zase se bude projednávat potom přes kolegium, rozšířené kolegium rektorky, takže na ty fakulty by se to mělo dostat a zase nějakou diskuzí by to mělo proběhnout. K čemu vám ten dokument bude? V dokumentu jednak jsou tedy nějaké základní informace o tom, ty základní principy té správy dat, takže vás to navede na to, na co si dávat při správě dat pozor. Zase možná mnozí z vás už třeba tyhle ty věci dávno děláte a víte o tom, tak tím líp. Tím pádem pro vás ten dokument jako nebude znamenat nic nového, žádný nový věci, které byste měli dělat. Ale zároveň vás třeba i pokud už nějaké zkušenosti máte, tak vás může třeba nasměrovat na nějaké věci, které třeba jste doteď nedělali nebo jste nevěděli, že byste měli řešit nebo měli jste se na ně dívat. A pro třeba začínající vědce, kteří ještě tolik zkušeností nemají, tak zase je to nějaké nasměrování na to, na co si dávat pozor a čemu se při práci s daty věnovat. Zároveň přímo v té politice jsou informace o dostupné podpoře, protože výzkumník jako na to nemůže být sám na ty věci, takže je potřeba, aby k tomu měl na univerzitě nějakou podporu. Přímo v té politice jsou kontakty na pracoviště, které zaštiťují tu agendu, která se týká práce s vědeckými daty i s e-maily, takže pokud nebudete si nikdy vědět rady, tak abyste přímo tam měli odkaz na nějaké kontaktní pracoviště, které by vám s tím mělo pomoct. No a zároveň, jak už jsem zmiňovala, tak často to po vás budou chtít správu dat právě poskytovatelé financí, už třeba v těch grantových žádostech, tak tam můžete na tenhle ten dokument odkazovat. Takže můžete v těch grantových žádostech psát, že budete spravovat data v souladu s principy tady správy politiky výzkumných dat Univerzity Karlovy. A z hlediska poskytovatelů financí, pokud skutečně tedy budete jako dodržovat ty principy správy, které jsou definované v té politice, tak z hlediska poskytovatelů financí a jejich očekávání byste měli být v pohodě, že to by mělo být jako z tohoto hlediska naprosto dostačující. Na koho a na co se politika vztahuje? Stručně na všechny a na všechno. Je to tedy na všechny zaměstnance a studenty univerzity a spolupracující osoby a subjekty, které na univerzitě provádí výzkum nebo poskytují podporu výzkumu, a vztahuje se na všechna výzkumná data bez ohledu na jejich formu. To znamená, jak jsme tam na tom prvním slajdu měli to, že to mohou být ty dokumenty, nebo to mohou být fotografie, obrázky, přepisy rozhovorů, tak na tohleto všechno se tedy ta politika vztahuje. A teď tedy, co v ní je. Cílem té politiky je tedy specifikovat základní principy správy výzkumných dat a vymezit odpovědnosti univerzity a jejich výzkumníků. A zároveň tedy poskytnout informace o nějaké dostupné podpoře. Ta politika jako taková je rozdělená do 9 částí, z nichž nejdůležitější jsou tedy ty z té obsahové stránky, jsou právě ty základní principy odpovědnosti a podpora, to jsou ty, kterým se tady budeme věnovat. Ty zbylé části jsou spíš takové deklaratorní o tom, že univerzitě záleží na správě výzkumných dat a podporuje to a podobně. Ale tohle jsou tedy ty obsahově důležité části. Sekce základních principů vychází z principů FAIR, na které už jste možná taky mohli narazit právě u různých poskytovatelů financí. Je to zkratka, která odkazuje na to, že data by měla být nalezitelná, findable, přístupná, accessible, interoperabilní nebo vzájemně kompatibilní, interoperable a opětovně využitelná, reusable. Jsou to principy, zase, na kterých je relativně obecná shoda v akademickém prostředí, nejenom tedy u nás, ale i v zahraničí. V podstatě možná už jste se trošku začali setkávat s open daty, třeba v Horizonech. Nejprve Horizon 2020 začínali s open accessem, s přístupem k publikacím, a pak začali mít Open Data Pilot, kde tedy začali řešit kromě otevírání publikací i otevírání dat, ale pak právě protože se narazilo na to, že otevírání u dat může být trochu komplikované, protože
Do toho vstupují různé jiné komplikované procesy, ať už jsou to různé autorská práva nebo osobní údaje podobně, které jako není možné sdílet. Tak vlastně od toho pojmu open data se přecházelo právě k těm FAIR principům, které popisují trochu, řekněme, jakou tu štábní kulturu, jakou by data měly mít. A naše politika tedy z těchto principů vychází také, právě aby vás to navedlo a nasměrovalo k tomu, jak taková data vyrobit a jak o ně pečovat. V těch základních principech se věnujeme teda částem sběru a uchovávání dat, tedy nějaké práci s daty v průběhu toho výzkumného procesu, potom dlouhodobému uchovávání, tedy co by se s daty mělo dít poté, co ten váš výzkumný projekt skončí, a sekce sdílení dat, která obsahuje nějaká doporučení pro sdílení dat, pokud se rozhodnete data sdílet nebo pokud třeba musíte právě kvůli časopisu nebo poskytovateli financí. Z té politiky jako takové přímo nevyplývá povinnost sdílet data, takže zase se nemusíte mít obavy, že by vám někdo s pod rukou za každou cenu bral výzkumná data a dával někam na internet volně dostupná. Nemusíte se toho obávat, je to skutečně spíš tedy nějaká doporučení, pokud ta data sdílíte, tak jakým způsobem byste to měli dělat. K tomu sběru a uchovávání dat, tedy v práci s daty v průběhu výzkumného projektu, datová politika říká, že data byste měli mít uložená na bezpečném místě. K tomu existuje metodika, kterou zpracoval Ústav výpočetní techniky společně s pověřencem pro GDPR. V té metodice jsou specifikované, definované právě různé typy úložišť. Je tam popsaný, která jsou vhodná pro které typy dat, která naopak nejsou. Jsou tam dokonce i popsané nějaké možnosti třeba přenosu dat, kromě e-mailu a podobně, právě abyste si neukládali data na nějaká nezabezpečená úložiště. Na Univerzitě Karlově k těm bezpečným úložištím řadíme jednak tedy úložiště Microsoftu, protože tam má univerzita s Microsoftem smlouvu, takže tam to by mělo být z tohoto hlediska v pořádku. A další z možností je například ukládání dat na úložištích CESNETu, což je pro koncového uživatele také zdarma. U CESNETu můžete využít jednak různá osobní úložiště, mají službu OwnCloud, což je tedy nějaký váš prostor, ale pak mají službu datových úložišť, kdy to je vhodné třeba obzvlášť pokud pracujete v nějakém výzkumném týmu, třeba z jiných institucí, protože možná už jste také narazili na to, my na to narážíme celkem standardně, že SharePointy mají problém, když tam máte lidi z různých institucí, tak občas tam zlobí přístupy, že se lidi nedostanou, kam se dostat mají, nebo jim vytváříte účty na svých institucích a je to pak zbytečně komplikovaný. Tak v CESNETu vám jsou schopní připravit a postavit datové úložiště na míru pro ten váš výzkumný tým, nastavit tam, kdo k tomu má mít přístup, nemá přístup, různá oprávnění toho přístupu třeba a podobně. Takže to je služba, kterou určitě můžete využít. Výzkumná data byste měli mít popsaný bohatými metadaty za použití standardizovaných výrazů a standardních formátů. To zase v nějakém lidském jazyce znamená, že byste měli mít data zkrátka popsaná, abyste věděli, co v nich je a co v nich není, co která proměna znamená. Protože v době, kdy ten výzkum děláte, tak to samozřejmě víte, ale pak se k němu vrátíte po roce, po 2, po 5 a už netušíte, nebo třeba vám ta data sbírá nějaký doktorand, který potom odjede a ta data po sobě sice zanechá, ale pokud nebudou popsaná, pokud tam nebude mít napsaný, co dělal, kdy to dělal, jak to dělal, tak vy už s těmi daty potom budete velmi těžko a nějakým způsobem dál pracovat. K tomu popisu byste měli použít výrazy, kterým budou rozumět i vaši ostatní kolegové, ideálně z nějakých jiných institucí. To znamená nevymýšlet si nějaké termíny a definice, pokud to není nezbytně nutné. A pokud je to možné, tak ta data ukládat v nějakých standardních formátech, to znamená zase ne třeba něco, co je specializované pro nějaký konkrétní software a nějakou konkrétní verzi softwaru, ale tak, aby bylo možné to otevřít i třeba v nějakém jiném, za použít nějakého jiného softwaru například. Pak je tu povinnost uzavřít smlouvu při přenosu osobních údajů, kdy je vývozcem dat Univerzita Karlova. Tedy v případě, kdy vy nazbíráte nějaké osobní údaje a předáváte je třetí straně, to znamená někomu, kdo není Univerzita Karlova, k nějakému zpracování nebo analýze a ta data nejsou skutečně anonymizovaná, tak je potřeba, aby tohle bylo zasmluvněné, protože pokud tam dojde k nějakému úniku těch osobních údajů, tak je to velký problém a je to problém nejenom pro toho výzkumníka samotného, ale i pro tu univerzitu, která za to vlastně ručí. Takže tady je potřeba, aby bylo tohleto zasmluvněné.
Tady zase se nemusíte obávat, neočekává se od vás, že si střihnete nějaké státnice zpráva a budete si smolit na koleni nějaké smlouvy o přenosu dat. Na to existuje na univerzitě podpora, na té centrální úrovni to zastřešuje tedy právní odbor ve spolupráci s právníky od nás, z našeho oddělení. Uvažuje se o tom, že bude, nebo naši kolegové chystají, že právě udělají i třeba nějaký vzor téhleté smlouvy, který budete moct využít, ale zkrátka pokud se dostanete do té situace, že tedy budete někomu předávat osobní údaje, tak křičte, ozvěte se a bude vám s tím pomoženo. Právníci, buď tedy z právního odboru, nebo tedy ve spolupráci s námi, vám pomůžou tu smlouvu nějakým způsobem nastavit. Takže nemusíte se bát, že na to budete sami. Pak je tu doporučení uzavřít smlouvu o zpracování dat s externími partnery, tedy i pokud tam ty osobní údaje nejsou, to je zase spíš ochrana pro vás, protože pokud zase budete pracovat s výzkumnými daty s nějakými třetími stranami, dojdete na konec projektu a tam zjistíte, že váš partner třeba s těmi daty chce dělat něco, co vy nechcete. Když se o tom začnete dohadovat na konci toho výzkumného projektu, tak zase s tím budete mít spoustu mrzení a smutku. Takže pokud se na tom domluvíte dopředu a zasmluvníte to nějakým způsobem, tak zase tím můžete ušetřit potom do budoucna nějaké trápení. Tyhle ty smlouvy třeba můžou být, nemusí to být vyloženě samostatná smlouva, může to být součástí, třeba jestli se nepletu, tak TAČR, tam když začínáte projekt, tak uzavíráte nějaké partnerské smlouvy, takže to může být třeba i součástí té partnerské smlouvy nebo něco takového. Je to spíš zkrátka zase ochrana pro vás. A pak je tu doporučení připravit data management plán ke svým datům. Zase, jak už jsme tady zmiňovali, ono to po vás velmi často ti poskytovatelé financí budou chtít, takže bez ohledu na nějakou datovou politiku je to věc, kterou budete potřebovat dělat. Ale zároveň i pokud to po vás nikdo nechce, tak je docela užitečný, abyste si to vyzkoušeli, abyste si data management plán připravili. Jednak proto, že potom, když už třeba nějaký ten projekt získáte, tak už budete vědět, o co jde, co se od vás očekává, můžete si to vyzkoušet, tak říkajíc na nečisto. A zároveň ten data management plán, to si nemusíte představovat jako nějaký, data management plán by neměl být nějaký jako administrativní oprus, administrativní dokument, má to být skutečně dokumentace k těm vašim datům, to znamená, měli byste si popsat, co s těmi daty děláte, kde je máte uložený, kdo k nim má, nemá přístup a tak dále. Tak. Co se týče dlouhodobého uchovávání, tak tady je opět povinnost, je to povinnost uchovávat podkladová data k publikacím po dobu 10 let od publikace výsledků. Tohle to zase vychází z toho, jak jsme se tady bavili právě o té replikační krizi a o té situaci, kdy vlastně akademik nebyl schopný doložit ta podkladová data, na základě kterých dospěl k těm svým výsledkům. Tak z tohoto důvodu je tady tedy tahle ta povinnost. Zcela záměrně v té politice nejsou blíže definovaná ta podkladová data, co to je. Je to proto, že zase Univerzita Karlova má 17 fakult od těch medicínských přes společenskou vědní až k nějakým teologickým, takže charakter těch podkladových dat bude velmi různý napříč různými obory, takže tam jenom jako kdybychom se měli zahrabat do toho, co jsou podkladová data, kde a pro koho, tak to bude samostatná publikace na dalších 100 stránek, tak což jako není záměrem. A je to věc, kterou by si měli vyřešit ty obory samostatně. Nemyslím si, že by to měl být úloha univerzity jako centrální jako rektorátu do toho na té oborové úrovni mluvit. Takže zase víme třeba, bude to opravdu velmi záležet na těch oborových standardech. Víme, že třeba ve fyzice kolegové někteří mají přístroj, který jim naměří, změří nějakou věc, vyplivne jim Excelovou tabulku a oni tu tabulku vezmou a tak, jak leží a běží, ji dají do repozitáře s tím, že prostě na to nikdo nešahá a pak až vlastně oni si to z toho repozitáře stáhnou a nějakým způsobem s tím pracují dál. Ale tak, aby prostě bylo jasné, že tohle jsou ta podkladová data, na to nikdo nesahal, nikdo to neupravoval a podobně. Na druhé straně třeba na přírodovědě máme kolegy, které mají elektronové mikroskopy, které generují ohromná množství dat, která prostě není reálný ukládat. Na to jako nejsou kapacitně dimenzovaná úložiště a není to problém jenom Univerzity Karlovy, je to problém, který má ten obor jako napříč zeměmi.
je to věc, která se zase řeší tedy nějak na té oborové úrovni, ale tak tam třeba může být v pořádku ukládat ta data už nějakým způsobem zprocesovaná, už nějakým způsobem zpracovaná, že to nemusí být vyloženě jako to, co vám vyleze z toho mikroskopu. Zkrátka jde skutečně o to, aby když máte nějakou publikaci, ve které prezentujete nějaké výsledky, nějaké závěry, tak abyste mohli říct, ano, k těm závěrům jsem došel na základě tohohle. Tahle ta uchovávaná data by měla být opatřena dostatečnou dokumentací. Zase není to jako, že byste tady znova vyráběli nějakou novou dokumentaci. Je to ta dokumentace, kterou jste si psali v průběhu, tak jenom upozornění, že ji máte přiložit k těm datům, pokud ji uchováváte. Zase tak, aby když se k tomu po nějaké době vrátíte nebo tak abyste věděli, co v tom je, co v tom není. K tomu vzniká momentálně na univerzitě institucionální repozitář pro výzkumná data. V současné době je v testovací verzi, takže doufáme, že bude nasazen v blízké budoucnosti, spíše v bližší než vzdálenější. Konkrétní termín vám asi nebudu schopná říct, ale momentálně už se testuje, tak snad to nebude trvat tak dlouho. Tento institucionální repozitář bude sloužit, pokud třeba nemáte v oboru nějaké už zavedené úložiště, kde třeba ta data sdílíte, kde jste zvyklí, to je samozřejmě v pořádku, ale pokud takovéhle možnosti nemáte, tak můžete využít právě ten institucionální repozitář. Jednak bude sloužit k tomu sdílení těch výzkumných dat, takže pokud třeba budete chtít, nebo pokud budete potřebovat do časopisu, tak můžete dát data do toho institucionálního repozitáře a následně do časopisu vložit odkaz, který povede do toho repozitáře k té datové sadě. Ale měl by fungovat i jako takový sklad, kde bude pro uchovávání těch dat i v případě, že třeba sdílet nebudete chtít nebo nebudete moct. Takže to je věc, která je v procesu a snad v dohledné době bude také spuštěná. K principům sdílení znovu opakuji, že tedy z té datové politiky nevyplývá povinnost sdílet data. Jsou to tedy nějaká doporučení, jakým způsobem data sdílet, pokud se k tomu rozhodnete nebo pokud to potřebujete udělat pro poskytovatele financí nebo časopis. Data byste měli sdílet zároveň s bohatými metadaty, to znamená zase už jak máte tu dokumentaci, tak jenom, že ji k tomu máte přiložit opět, aby zase případný uživatel věděl, na co se kouká a nedošlo třeba k nějaké dezinterpretaci těch dat, jenom protože prostě uživatel neví, co ta data znamenají. Zároveň s těmi daty byste měli, nebo jako součástí toho sdílení těch dat, byste měli uvést i odkazy na související výstupy, to znamená typicky tam k tomu budete mít nějakou publikaci, která z těch dat vychází, nebo to může být třeba právě nějaký ten software nebo skript na GitHubu, prostřednictvím kterého jste to zpracovávali, tak, abyste měli u těch dat uvedené i tyhle ty související výstupy. To znamená, pokud někdo najde ta vaše data, dřív než tu publikaci třeba, tak aby se skrz ty data k té vaší publikaci nebo k těm souvisejícím výstupům dostal. Tohleto, pokud budete data sdílet prostřednictvím repozitáře, tak tam velmi často bude mít třeba nějaké metadatové pole, kde se vás zeptá, jestli máte nějaké související výstupy, tak tam jenom uvedete odkaz. Ale i pokud to tam tohleto metadatové pole není, tak to můžete udělat třeba tak, že k těm datům přiložíte nějaký readme file, nějaký textový soubor, kde tyhle ty informace uvedete. K datům by měl být přidělený persistentní identifikátor. Ten znáte možná z časopisů, z článku jako DOI, nebo pro data se používá také handle. To je věc, kterou nemůžete těm datům přidělit vy, na to je potřebovaná nějaká registrovaná služba, která má oprávnění ty identifikátory přidělovat a u výzkumných dat to typicky bývají právě ty repozitáře. To znamená, pokud ukládáte data do repozitáře, tak jde o to podívat se, jestli ty identifikátory přiděluje nebo ne. Institucionálně přidělovat bude, takže ten bude z tohohle hlediska určitě v pořádku. Sdílet data byste měli prostřednictvím nějakého důvěryhodného repozitáře, což může být zase ten institucionální, nebo to může být třeba oborový, pokud zase máte nějaký zavedený ve svém oboru, který se používá, může to být nebo třeba obecný repozitář Zenodo, který je provozovaný Evropskou komisí, tak to jsou všechno důvěryhodné repozitáře. Zase jde o to, abyste to nesdíleli prostřednictvím platform, jako je třeba Dropbox nebo Academia Edu nebo podobně, nebo nějaké podobné komerční subjekty, kde za první nemáte záruku, že tam ty data zůstanou uchovaná a nevíte, kdo k nim má přístup, nemá přístup a co se s nimi potom dál stane, protože oni pak můžou nějakým způsobem dál zpracovávat, můžou je ze dne na den někam vyhodit a podobně. Takže jde o to, aby to bylo tedy na nějakém důvěryhodném úložišti.
A k datům byste měli také přidělit nějakou licenci, zase proto, aby ten uživatel věděl, co s nimi může nebo naopak nemůže dělat. To zase u toho repozitáře většinou bývají nějaká metadatová pole, kde se vás to zeptá, jakou licenci těm datům přidělíte. Pokud tam takové pole není, tak zase to můžete dát do toho doprovodního textového souboru jako nějaký terms of use. Můžete k tomu využít nějaké již existující licence veřejné, které se používají, možná zase jste taky potkali Creative Commons CC, které mají různé atributy, tak pokud vám bude vyhovovat některá z nich, tak můžete využít ty, ale zase pokud si nebudete jistí nebo nebudete vědět, co by bylo vhodné nebo jak ji aplikovat a podobně, můžete konzultovat s právníky, tohle konkrétně budou řešit právníci z našeho oddělení, kteří se věnují autorskému právu a licencování, takže pokud si nebudete jistí, zeptejte se. A tak jako bylo u těch dat, že byste měli mít odkazy na související výstupy, tak zároveň v publikacích, pokud máte článek, ke kterému máte zveřejněná podkladová data, tak je dobré v tom článku uvést informaci a odkaz na tu zveřejněnou datovou sadu. Třeba právě nějaké to data availability statement. Jak jsem zase říkala už dřív, ono to po vás ty časopisy velmi často budou chtít, ale i pokud to po vás nebudou chtít, tak si myslím, že je velmi dobrý tam tuhletu informaci dát, protože zase pokud už ta výzkumná data sdílíte, tak předpokládám, že máte zájem na to, aby je někdo našel a někdo se na ně podíval a třeba na ně nějakým způsobem navázal s dalším výzkumem. Odpovědnost za správu výzkumných dat je sdílená, to znamená, nesou ji jak výzkumníci, tak ale i univerzita. Těch věcí a těch oblastí, kterým je potřeba se věnovat, je mnoho, tak výzkumník by na to neměl být sám. Potřebuje k tomu nějakou podporu právě ze strany té univerzity a fakulty. Výzkumníci jsou tedy odpovědní za to, že by měli spravovat výzkumná data v souladu s těmi základními principy, tak jak jsem tady o nich teďka mluvila. Mají odpovědnost za to, že mají seznámit studenty se základními principy, to znamená, pokud se studenti podílí třeba v rámci výzkumného týmu na nějakém výzkumu nebo pokud dělají výzkum v rámci diplomových prací, tak by měli být s těmi základními principy seznámeni. To jde dělat zase různým způsobem, můžete to vytisknout a dát to studentům do ruky, ať si to přečtou, nebo třeba pro vás můžeme udělat nějaké školení, které se tomu věnuje a které je s těmi principy seznámí, ať už v téhleté teoretické podobě, nebo můžeme udělat nějaké praktičtější školení, které už se zaměří vyloženě jako na ty praktičtější aspekty, jak teda vybrat ten repozitář třeba a podobně. Pokud žádáte o granty, tak v rámci grantů byste si měli vyčlenit prostředky na správu dat. Tohle to jsou tradičně v grantech normálně uznatelné náklady. Takže už v době, kdy plánujete ten svůj výzkumný projekt, tak už byste měli mít aspoň trošku rozmyšlený, co za data budete sbírat, co budete potřebovat, tak abyste si v tom grantu na to právě vyčlenili prostředky, ať už třeba na nějaké úložiště nebo na podobné věci, ale i třeba na tu správu dat jako takovou. Můžete tam mít pozici třeba na nějaký částečný úvazek nějakého datastevarda, což bude člověk, který právě se bude o ta výzkumná data starat, bude dávat pozor na to, že máte aktualizovaný data management plán, bude vyplňovat data management plán. Může to být třeba nějaký juniorní vědec, který bude mít část úvazku na té výzkumné pozici a část úvazku bude věnovat právě té péči o data, to znamená, bude se starat o to, jak jsou popsaná, kde leží a podobně. Nastuduje si třeba tady právě tyhle ty FAIR principy, tak aby to nemuseli dělat všichni ty výzkumníci v tom týmu a on pak těm ostatním výzkumníkům jenom řekne, ukládej to sem do složky a popisuj to takhle a takhle. Bude to člověk, který to bude nějakým způsobem organizovat. To si myslím, že obzvlášť pokud jsou to projekty, které jsou datově intenzivnější nebo kde je zapojený víc pracovišť a víc institucí, tak si myslím, že je velmi užitečný, aby tam někdo takovýhle byl, kdo tohle to právě hlídá, monitoruje a dává na tyhle ty věci pozor. No a zároveň výzkumníci by měli informovat univerzitu o nedostatečné podpoře. To znamená, pokud chtějí plnit tyhle ty principy a zjistí, že nemůžou, protože k tomu nemají dostatečnou podporu ze strany univerzity, tak je potřeba, aby o tom tu univerzitu informovali, protože pokud to univerzita vědět nebude, tak s tím nic neudělá. Není to samozřejmě záruka toho, že když to univerzita bude vědět, tak si něco udělá, ale bude se o to aspoň snažit. Momentálně vám jako jediný, co vám můžu v tomhle slíbit, je, že momentálně jsou tam lidi, kteří skutečně mají zájem tu situaci zlepšovat. Takže váš dotaz a váš podnět
neschovají někam pod koberec, ale skutečně se budeme snažit tomu nějakým způsobem věnovat a tu situaci zlepšit. Z druhé strany tady univerzita, a když říkám univerzita, tak to není jenom ten rektorát, ale i třeba právě ze strany těch fakult. Je potřeba, aby byly šířeny informace o požadavcích na výzkumníky, to je to, co dělám třeba teď já, ale nejenom požadavky ze strany té instituce, té univerzity, ale i třeba ze strany právě těch poskytovatelů financí a podobně, tak aby ten výzkumník věděl, co se od něj očekává a co má dělat a nebyl potom někde nepříjemně překvapen. Univerzita musí poskytnout infrastrukturu a služby, poskytovat školení, metodické materiály a informace a poradenství. Nemusí to nutně znamenat, že univerzita musí provozovat infrastrukturu veškerou jako nějak ve svých prostorách a na své náklady, protože v některých případech už existují nějaká řešení, třeba právě oborová, která jsou i vhodnější a zase nemá smysl a ani by nebylo vhodné, aby univerzita nahrazovala nějaké zavedené, zaběhané oborové a funkční věci, ale měla by třeba toho výzkumníka právě nasměrovat na to, že já nevím, třeba v současné době není funkční ten repozitář institucionální, ale jsou jiná funkční existující řešení, takže ta univerzita by toho výzkumníka tedy měla aspoň nasměrovat třeba do toho Zenoda nebo do nějakého toho oborového repozitáře, aby ten výzkumník věděl, co může dělat a jak tu situaci vyřešit. A univerzita se také zavazuje spolupracovat s vědeckou komunitou na rozvoji té podpory a rozvoji práce s daty. To znamená, z jedné strany výzkumníci informují o nějakých nedostatcích a z druhé strany se univerzita zavazuje se těm podnětům nějak věnovat a zkoušet je nějak vyřešit. A teď tady té podpoře, ta hlavní agenda podpory spadá tedy pod nás, pod Centru pro podporu Open Science při Ústřední knihovně. Máme webové stránky, na kterých už teď najdete spoustu informací, právě třeba, co jsou to data management plány, jak je připravit, jak vyrobit fair data a další informace. Kontaktovat nás můžete na adrese researchdata@cuny.cz. Máme online kurz v Moodlu ke správě výzkumných dat, ten jak v angličtině, tak v češtině, takže zase se tím můžete proklikat nějak svým vlastním tempem, jak vám to bude vyhovovat, nebo třeba se podívat na nějaké kapitoly, které pro vás v danou chvíli budou relevantní. Můžeme pro vás připravit nějaké školení na míru, ať už třeba pro nastupující doktorandy, nebo pro váš výzkumný tým, nebo pokud třeba právě se snažíte splnit nějaké podmínky poskytovatelů financí, nejste si jistý jak, kde začít. Můžeme pro vás udělat nějaké školení, poskytujeme konzultace. Existuje tedy ta metodika k bezpečnému nakládání s daty, to je ta, o které jsem mluvila už dříve. A v současné době pro dlouhodobé uchovávání výzkumných dat je tedy ve vývoji repozitář pro výzkumná data. Kromě nás, protože zase ty agendy jsou skutečně různorodé a téhleté agendě se u nás v centru věnujeme 3, takže na to nemáme úplně kapacitu řešit všechny ty aspekty správy dat. Takže kromě nás se té podpoře věnuje tedy i Ústav výpočetní techniky, který má na starosti IT podporu, to znamená, ten by měl řešit otázky týkající se třeba právě těch úložišť a podobně. Právní podpora, tam jednak jsou to tedy otázky autorského práva a licencování, to řešíme zase u nás, tedy v Centru pro podporu Open Science. Pokud byste chtěli komercializovat své výsledky, tak se obraťte na CUIP, který řeší ten transfer technologií. A otázky spojené s GDPR, případně nějaké další právní otázky, potom zastřešuje právní odbor. Otázkám etiky ve výzkumu zase zastřešujícím odborem je odbor pro vědu a výzkum. Pokud si nebudete jistí, ke komu ten váš dotaz spadá, pokud to pošlete nám, tak my to případně delegujeme tomu pracovišti, kterému to patří. Tam jediné, že do toho vlastně vložíte ještě nějaký mezikrok a nějakého jako prostředníka, který bude ten dotaz tlumočit dál. Takže tam může dojít k nějakému potenciálnímu zdržení, než kdybyste komunikovali přímo s tím daným oddělením. Ale pokud napíšete ten dotaz znám, to znamená na ty research data, tak se nestratí a dojde tam, kde by měl být. Kromě toho, kromě podpory na té centrální úrovni, tak je podpora také tady u vás na fakultě, na lékařské fakultě v Plzni. Jednak je to tedy projektové a investiční oddělení, což je tady paní kolegyně Štorková.
Tam může pomáhat právě s tvorbou data management plánů, které jsou spojené s grantovými projekty a poskytuje metodickou podporu pro tvorbu data management plánů. A potom ve středisku vědeckých informací máte kolegyni Anu Landrgotovou, která poskytuje tedy také metodickou podporu pro data management plány a podporu právě pro nástroj, ve které můžete tvořit data management plány Data Stewardship Wizard. Je to vaše data stewardka tady na vaší fakultě. Dále na právním oddělení, ty vám zase mohou pomoci s nějakou s legislativními otázkami, které se týkají správy dat, a v Centru informačních technologií se můžete domoci nějaké IT podpory při správě dat. Tak a ještě je tu na závěr právě k těm otázkám správy výzkumných dat krátké video právě jak pracovat s nástrojem Data Stewardship Wizard, který vám pomůže s přípravou data management plánu, ale i s tím procesem správy výzkumných dat. Je to vlastně takový dotazník, který vyplňujete a ono vás to provede tím procesem správy dat, právě na co si máte dát pozor a co byste měli nebo neměli řešit. Tak. Dobrý den. Pokud jste vědec připravující se na vytvoření plánu správy dat neboli data management plánu pro svůj projekt, tento průvodce je pro vás. V dnešním videu vám představíme Data Stewardship Wizard, DSW, nástroj speciálně navržený pro usnadnění tohoto procesu. DSW je doporučen pro projekty podporované programem Horizont Evropa, ale jeho jednoduchost a přístupnost ho činí vhodným pro všechny projekty. Najděte si stránku pro DSW. Nejprve je potřeba se zaregistrovat a vytvořit si účet v DSW. Po registraci se přihlaste do svého účtu. Ve vašem profilu můžete nastavovat i možnosti volby jazyka. V hlavním panelu vyberte možnost pro zahájení nového dokumentu plánu správy dat. DSW nabízí různé šablony data management plánu. Vyberte tu, která nejlépe odpovídá vašemu výzkumnému projektu nebo oblasti. Šablona obsahuje sérii kapitol pokrývající různé aspekty správy dat, od sběru dat po jejich sdílení a archivaci. Otázky vyplňujete podle toho, v jaké fázi data management plánu jste. Fáze jsou before submitting the proposal, before submitting the data management plan, before finishing the project a after finishing the project. Data management plán by měl být živý dokument, který se průběžně aktualizuje podle pokroku vašeho výzkumu. Je ale použitelný a exportovatelný, i když není zodpovězeno vše. Odpovídejte na otázky co nejpodrobněji. Pro některé otázky jsou k dispozici pokyny nebo doporučení, která vám pomohou při odpovídání. DSW podporuje interaktivní proces plánování, kde odpověď na jednu otázku může přirozeně vést k dalším otázkám. Můžete sledovat, zda váš data management plán splňuje FAIR principy. FAIR principy jsou směrnice pro správu vědeckých dat, zajišťující jejich lepší dostupnost a znovu použitelnost. Princip F najitelnosti zajišťuje, že data jsou snadno dohledatelná díky jedinečným identifikátorům a podrobným metadatům. A přístupnost znamená, že data jsou dostupná online nebo jsou jasně uvedeny způsoby, jak je získat. I interoperabilita umožňuje integraci dat s jinými datovými sadami a aplikacemi díky standardizovaným formátům a jazykům. AIR znovu použitelnost se týká uchovávání dat s jasnými licencemi a podrobnými metadaty pro jejich další využití. FAIR principy tak podporují sdílení a využívání dat ve vědě, což napomáhá rychlejšímu vědeckému a technologickému pokroku. Váš projekt je uložený na stránkách a můžete se k němu vracet. Lze ho také naklonovat a použít jako základ pro váš další projekt. Můžete také umožnit dalším uživatelům přispívat do vašeho data management plánu, což usnadňuje spolupráci na větších projektech. Po dokončení data management plánu můžete dokument exportovat do různých formátů, jako je PDF nebo Word pro další použití.
Takže určitě se k vám potom informace o tom videu dostane a můžete tedy, je to takový hezký návod právě, jak využít ten nástroj Data Stewardship Wizard pro tvorbu data management plánu a pro správu výzkumných dat. Jak jste si všimli, tak v tom videu mluvili jsme o tom, že politika vychází z těch principů FAIR, tak tady vidíte, že vlastně ten nástroj vás taky trošku nasměruje k tomu, jak byste měli k těm datům přistupovat, aby právě tyhle ty principy FAIR naplňovaly. Ty principy FAIR to není nějaká jako binární princip, jako buď toto je nebo není, je to spíš nějaká škála, že tedy ta data mohou být víc FAIR nebo míň FAIR a právě třeba tyhle ty nástroje vám potom pomůžou vás odnavigovat k tomu, tak abyste to dělali teda lépe v souladu s těmi principy. Tak a to je z mé strany vše z té frontální přednášky, co jsem vám tady chtěla k té politice sdělit. Takže nyní je prostor pro nějaké dotazy, diskuzi, cokoliv vás k tématu výzkumných dat napadne. Zároveň máme krátký feedback, budeme rádi, pokud nám vyplníte, je to kratoučký, má to jenom asi 5 otázek, ono to vypadá dlouhý, protože na začátku je tam vypsaných těch 17 fakult, ale jinak je tam asi jenom 5 otázek, jestli vám tohleto přijde přínosné, a zajímalo by nás, jak jste se o té politice dozvěděli, protože tam jako víme, že propustnost informací na univerzitě občas bývá trochu problém, tak abychom viděli, které kanály třeba jsou nebo nejsou funkční. A je to anonymní, takže nám tam můžete skutečně napsat, co si myslíte. Děkuju. A teď tady, jestli jsou nějaké dotazy, buď to se odtlumte a povídejte, nebo se tady povídejte v sále nebo v chatu. Kolega, když tak bude hlídat. Děkuji.